ty jsi šikovná. A o co tam jde? No, ty musíš chytit tu myšku a dát jí kočce, aby jí utrhla hlavu. Za každou myšku máš 10 bodů. No, dobře, tak budem trhat myškama hlavy, no. Ty děti jsou tak chytrý. Jo, některý jsou chytřejší než dospělí. Lucka, prosím tě, v tomto ruksačiku má hračky, věci, tak není dohlídni, dobré? Já přijdem osvět, ne? Můžeš mi říct, bývalý miláček, proč dáváš její věci Lucce a ne mě? Alebo ti nedůveruje, miláček. Aha, je takhle. Mohla by se s kočičkou zeptat maminky, proč mi nedůveruje? Adelka, mohla by si povedat tatínkovi, že minule ti ztratil kabátík? Můžeš říct mamince, že jsem ho nestratil, jenom jsme ho nechali v kině. A že jsme museli kupovat nový kabátík a taký kabátík je drahý. Řekni prosím tě mamince, že jsem jí všechno nechal. Pořád jí dávám hodně penízků, za který může kupovat hodně kabátků. Teto Lucko, já tě mám moc ráda. Ale tatínek mě potřebuje. Velmi správně, dítě moje. No, a je rozhodnuto. Jsi to rozhodná a dostaneš čokoládu. Čokoládu nesmě! Vím, ne? Jsem blbej nebo co? Jdeme pojď.